Ke mně, holky. No honem, Niky, ke mně. Tak, hodný, holky, sedni. Niky, sedni. Niky. No, ty jsi hodný. Ty jsi mi dal pác. Sigra neposlouchá, viď? Niky. Niky, ke mně. Sedni. Sedni. Tak, tak je hodná holka. Niky, pác? Vy pác? Náš pác? No, ty jsi hodná. Tak. A Nikča se asi bude kamarádit s Cezarem. A už